A opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Going Medieval. Máme naši osadu tady rozestavěnou, na streamu jsme drobátko pokročili, respektive jsem tady udělal takový sklad. Takový otevřený sklad. Něco vlastně, v podstatě v Rimworldu tohle úplně dělat nemůžete. Otevřený sklady. Nebo jako můžete, ale nějak úplně extrémně to nefunguje. Tady teda, já jsem udělal takový otevřený sklad, jakože hezký jakou jenom střížku a nějaký trámy a tady obyčejný zdi dřevěný, s tím, že tady budu uskladňovat ty cihly, kamenný a další. Ne, že bychom to úplně jako potřebovali, údajně není potřeba mít pod střechou tyhle ty věci, takže to je docela dobrý. Tady stavíme jako další, děláme další cihly, tady kopeme teda ten vápenec, takže tady to budeme muset zadat znova, jak je ta zkratka ENKO. Ty zkratky jsou... Hele, vy tady vytěžíte, tady to ukazuje, kolik toho vytěžíte, to je super, tohle je dobrý, tohle se mi líbí, to je krásný. Je zajímavý, jak prostě ta hra dělá některé ty věci jako rozhodně zásadně jako líp než Rimworld v mnoha ohledech a pak jsou věci, které jako si říkáte, proč sakra tohle neudělali, když je to v Rimworldu už dávno, proč? Proč je to takhle? No, my tady budeme vlastně pokračovat takhle normálně ve stavění té hradby s tím, že tady mám hřbitov, tak to je velmi nepovedené. No, tak to je jedno, tu hradbu napojíme tady. Ono to nebude zas tak úplně jako asi extrémně velká osada. Hele, já to napojím tady takhle. No ty blá, to je bláho. No, dobrý. To bude takový ten uzavřený zatím, řekněme taková ta uzavřenější část. Ono přece jenom, že jo, postupně se různý osady a hrady a tvrze a takhle rozšiřovaly, že bylo to jádro takový, který bylo hradby, pak se to rozšířilo jako na nějaký širší okruh, pak to mělo třeba nějaký taky hradby slabší nebo podobný a pak ještě další, že jo, kde žili obyčejní nevolníci nějaký a tak dále, takže z toho vnitřku postupně to budeme rozšiřovat třeba dál. Ono jako toho prostoru tady tolik není údajně, teda co by se mělo dít je, že by se to mělo rozšiřovat s tím, jak se rozšiřujete vy. Vaše osada, vaši lidíčkové, kolik vás tady asi je, že na základě toho třeba to bude propočítávat ta hra, no ale nevím, to uvidíme, to jsme se ještě nedostali. Jedou nám tady udírny. Čekají teda na lidičky. Na to se asi taky používají ty klacky, že jo? Je to tady napsaný, co potřebujou. Open fire, info, produce. Protože to zřejmě na uzení to potřebuje tak něco zapálit, že jo? No jenže tady jako dřevo nějaký. A teď otázka, jestli to bere klacky anebo dřevo. Já bych typoval, že to bere klacky. Jako palivo tady to asi bere ta hra. Klacky. Tady ulovíme nějakýho zajdu. Ještě by to chtělo, já potřebuji hodně dělat ten výzkum. Ten děláme, dobrý. Kolik máme výzkumu? To okýnko mě tady irituje, ale to nějak přežijeme. Hele, výzkum, co jsme zjistili, tak je další jako sranda, je, že ty věci se rozpadají. Ty věci prostě, což mi teda říká, že bych tady měl postavit tu inside spare room. Počkej, můžeme nastavit, existuje nějaké jako skladiště, kitchen, workshop, library, tady jsou typy místností, tohle funguje podobně, pokud jste hráli Prison Architect, tak každá místnost má nějaký podmínky, které musíte splnit, to znamená to, co tam musíte postavit, třeba když vezmeme ložnici, tak v ložnici musí být postel, ať to buď to slaměná nebo nějaká obyčejná. A nebo teda ten prostor na spaní, jako je ten obyčejný, nebo postel slaměná. A to stačí, když to třeba na kuchyň potřebujeme mít ten sporák, dvě ty skřínky, nebo ty poličky a jeden ten řeznický stůl. Tak a jakmile to uděláte, tak se z toho stane ta místnost. A teď nevím jako úplně, jaký bonus vám to dá, nebo jaký to má smysl, jo, v podstatě. Tady píšou teda, že boost production speed, ale to mluví o tom sporáku a o tom řeznickém stolu, tak nevím, jestli třeba
Nevím, jaký to má ještě extra jako efekt, když se z té místnosti skutečně stane ta místnost. Dobrý, sklad tady vyložený není, no tak to je jedno. Zjistili jsme taky, že potřebujeme tu podlahu. Alespoň nějakou. Samozřejmě nejlepší je prej kamená, ale ideálně stačí i, nebo ideálně, stačí i nějaká klacíková podlaha, protože tady můžeme postavit podlahu, buď to dřevěnou, z klacků, nebo musí ten tooltip překrýt. Ten musí překrývat to okno, ne se schovávat za něj. Nebo tady máme vápencovou, nebo tady máme, co to je to, on to je block floor a floor. OK, to jsou vápencový jenom, dobrá. Takže tohle z toho, no a ono totiž některé věci se nám budou rozkládat, protože jsou ground type. A já tady mám co? Já tady mám podlahu normálně, myslím, že jo? Wooden floor, no jasně, já tady mám podlahu. Ale ty věci se nám rozkládají prostě sami od sebe. Tady to nefunguje jako v Rimworldu, že jakmile máte něco uskladněno uvnitř, tak je to pohodě, tak se vám to nerozloží. Jo, v Rimworldu, pokud to necháte venku, boom, časem se vám to rozloží a ztratí to prostě a prostě to zmizí, rozpadne se to. Tady to funguje v podstatě stejně, ale i vevnitř. I vevnitř se to rozpadá. Helejte se, já mám tady pro Montyho, Monty má díku. Husky, ty máš, to je obouruč, co? Co ty máš? Wooden spear. Hele, nechceš, nemáme něco lepšího pro tebe. Co to dělá za poškození? 2,91 DPS. Tohle se mi líbí, jak je to tady popsaný. Tohle je lepší než v Rimworldu, protože v Rimworldu se musíte proklikávat různýma okýnkama, než se k tomu dostanete a je to dost taky nepřehledný. Tady to máte relativně rychle to vidíte. Hele, kdo to má teda? Komu jsem to tady? Husky. Ty se modlíš. No tak až se domodlíš. Ježiš, vlastně ne, to tady nefunguje. No. To tady nefunguje a to mě zatím zlobí taky hodně, je to, že nemůžete přidávat rozkazy nebo příkazy do fronty. Jo? To znamená podržet shift a udělej to. No a on to jde dělat postupně. Ne, shift tady nefunguje. Velká chyba zatím, velká chyba. To chce dodělat. Jemu dáme equip tohle, počkej, to bylo lepší, to 3.16 a tohle to je 3.56, boom. A pak ti dáme štít, jestli to bude. Vypadá to jako, vizuálně to vypadá jako pomalu jak obouru. Ne, to je jednoruč sekra, to by to vám bylo napsané, že to obouruč asi, že jo. Hele, on se rozděluje i damage podle budov. Tady to je low armor penetration, high armor shield damage. Ha, počkej, penetration low, ale damage, armor damage high, armor penetration low. Prostě to dělá velký poškození armoru, ale nedostane si to skrz armor. Ha, ale co když to ten armor rozmlátí, když tomu dělá velkou dem... OK. A dáme tady štít jemu ještě, tak to by mělo být dobrý. Tady má totiž jeden slot, druhý slot, tak to je výborný. A má nějaký oblečení. Fine linen gambeson. A tady máme co? To je rozpadlý. Sturdy leather winter clothes. Sturdy wool winter clothes. To jsou hadry. Flimsy Iron Man, to jsme totiž na nás byl útok velký, pokud jste nebyli na streamu, tak jste neviděli. To máte blbý. Každopádně na nás byl velký útok. 6 lidí myslím, že na nás útočilo. Velký útok. A hele, tenhle, už Monty, nový kolonista, nebo nový osadník Monty a já, tak ty se k nám přidali. Hele, ta dýka, co to je? 2,29, to je slabota. Tahle dýka je 3,17. Sturdy Iron Dagger. By mě zajímalo, tyho, ono se to bude asi ta DPS-ko možná. Jo, počkej, ono to je základní DPS-ko. 3,17 je base DPS, to znamená ta zbraň jako taková sama o sobě má 13 DPS. DPS znamená damage per second, to znamená poškození za sekundu. Ale když si to vezme Monty, tak to má pouze 2,29, protože jeho skill v melee je pouze 3. Oh. Počkej, teď my jsme minule jako si řekli zhruba, že... Počkej, jak to tady je? Je to ono? Tohle je progres. Nebo... To je progres, ne? Tohle z toho, to není level jako
maximum. Aha, to je progress bar toho levelu. To je progress bar levelu. My jsme mysleli, že to je, že to ukazuje jakoby postup na max level, to znamená, jakože třeba tohle je max level, já nevím, co to je, tak sice v půlce, tak max level bude 30, ale ne, to je progress level na další level, okej. Okay. Monty se modlí, tak až se domodlí, tady to bude chtít udělat další nějaký, oni potřebují alkohol, jako fakt potřebují alkohol, jakože v téhle hře jako potřebujou, ne, jakože můžete jim dát alkohol, ne, oni ho potřebujou, to je vtipný tohle. Předpokládám, že tím používáním, respektive jako bojováním se ty jednotlivý, už jsme postavili tu zeď tady, víceméně, ještě ne, máme dřevo vůbec? Máme dřevo? Nastavej, okej. Okay. Že tím používáním, teda bojováním se ty zbraně poškozujou. Zhoršuje se ta kvalita, že jo. Takže... ten palcát mu moc dlouho nevydrží asi, to má jenom 39 hitpointů. To by dáme ten Fine Linen Gambeson, co máme tady, Leather Armor, to je těsně před smrtí. Hele, dáme ti ale nějakou helmu asi. Leather Helmet. Počkej, co je tohle z toho? 6,29 armor rating a tohle 7,26. Good leather helmet, sturdy leather helmet. Good bude asi lepší než sturdy. Okay. No ale tenhle, tuhle zbroj ti asi nedám, čeče. Pač, to je armo, to je mail armor, to je kroužková zbroj. Já to dám asi pak tomu, kdo chodí víc bojovat. Infer chodí bojovat víc. Vezmi si tohle. Tak dobrý, já můžeš jít po svých zase. Jo, ono to tady je teď tenhle se manage. A tady můžete, tady tohle je super, protože vidíte okamžitě, kdo co má za jakou zbroj, to je paráda. Můžete okamžitě mu přikázat, aby to odhodil. Můžete si tady vybírat, co si má vybrat. Já tady dám helmet. Smitolovi můžeme dát shields, on si to vybere pak sám. A tohle, na tohle se ještě musím víc podívat, protože tohle je docela zajímavě udělaný. Armor. Edit armor. Jo, a tady si můžete vybrat. Je vtipný, jak tohle okýnko je téměř identický s tím, co má RimWorld. Ale tady si můžete přesně vybrat body armor, který mu chcete umožnit, aby nosili. To už je hodně micromanagement, to teďka dělat nebudeme. To je relativně zbytečný asi, ale můžeme dát all armor asi. All armor. Tak, oni si vyberou nějaký to. Tak, tyhle zdi už postavili, to je krásný, tak postavte další. Já bych potřeboval bránu nějakou taky. Nemáme bránu vůbec žádnou. Brána tady jde, pokud jsem viděl dobře v nějakých výzkumech, nebo na nějakých obrázcích spíš tak. Jo, ale výzkum už zase nemáme, tak dělejte další výzkum. Dělejte 20. A já tam nechci ty osadníky příliš jako zazdít v tom. Banner structures. To jsou nějaký ty dekorativní věci. Defensive. To je past. Wooden weaponry, to nic. Defensive structures, ok. Tohle je nějaký opevněný dveře. Budeme potřebovat tailoring na šití na zimu, protože se blíží konec léta. Je to rozdělený, bude podzim za chvilku. A budeme se muset naučit šití, abychom se mohli ušít zimní oblečení a přežili zimu. Jsem zvědavý na zimu tady v téhle hře. V RimWorldu může být krutá, může být taky mírná. Na to přirovnávání k RimWorldu začíná být lehce třeba otravný pro někoho, ale to se asi nedá hold, bohužel nic dělat, pač to je něco, co čemu tahle hra se prostě neubrání a nesmí se tomu asi ani ubránit, když tak těžce jako řekněme se inspiruje v různých mechanikách a nejen v mechanikách, ale v uživatelském prostředí.
právě v Rimworldu. Takže je dobrý jako si říct, v čem zaostává a v čem naopak je napřed. Já tady nevidím nikde bránu, ale to je zajímavý. Brewing musíme udělat. Tailoring musíme udělat. Smelting musíme udělat. Weaponry zatím asi nevidím úplně jako prioritu, pač naši osadníci jsou většinou vyzbrojeni tím, co najdou po mrtvolách. Smithol stále nemá žádnou zbroj, nic. Smithol si nasadil, ne, má leather armor, ok, ono to je zelený, ale všechno jsou takový už hodně špatný, no. Tyjo, tak já to zatím asi takhle uzavřu. A při nejhorším tady uděláme pak nějaký dvířka někde. Ještě musím vymyslet, jak udělám bránu. Zatím to asi uzavřu. Zatím to nemá smysl. Jo, zatím to asi uzavřeme takhle. S tím, že já jsem tady dělal po pěti jsem dělal takhle. No jo, tady to bude chtít, ale tam jsem dělal dvě mezery. Takhle to bude chtít po čtyřech tady a tady už zase můžeme po pěti jít. Bum, bum. Ale to vyšlo. Hej, tady to jenom trošku nevyšlo. Tak. Ta zeď tady to bude chtít, jednak pak budeme moct stavět teda kamenou, limestone, vápencovou, to má hitpointu 300, tohle má 200, to je jako zas tak výrazný rozdíl, jako je to co o 50% navíc, ale máme zatím toho limestoneu, 120, wow, my jedeme, no hudba, tyjo, ona tady je hudba dokonce. To je super, to jsem neslyšel minule. Jak jsem natáčel video, tady bylo ticho, hrobový ticho, úplně mě to děsilo. Jsem chtěl zapnout soundtrack z nějaký jiný hry. Ale máme hudbu. Tak, pro mě osobně teďka aktuálně, co je priorita třeba u té hry, já bych nejradši viděl přepínání vrstev. Rychlý přepínání, snadný přepínání mezi vrstvama. Jo, mezi vrstvou touhle, mezi patrama prostě, protože ta hra je vyloženě rozdělená na patra. Máte jedno patro, tady je druhý patro, pod tím je třetí patro, jo, a tak dále. To znamená, já jsem tady v přízemí, tohle je první patro, ale ještě máme sklep taky. Tady, bum. A já bych chtěl jednoduchou klávesovou zkratku, pomocí které můžu přepínat mezi těmahle jednotlivýma patrama. Protože tohle to kolečkování je sice dobrý, ale je to zdlouhavý a nepřesný. Proč je tady díka? Ví to někdo? Food, material, to je absolutně nemá co dělat. To máte vodný z hoši. Máme tady maso, knížky mi sem dali. Z nějakého důvodu. Dřevo tu mám. Kůži tu mám. Nevím proč. Ty sklady jsou... možná jestli to bude tady někde v tom? Ne. Ty sklady jsou trošku ještě bugnutý nebo nefungují přesně tak, jak by měly. Funkčnost je teda jiná. Vy máte v Rewardu možnost... uděláte si jeden sklad, druhý sklad. Ten jeden sklad už má nějaký nastavení. Kliknete na ten sklad, který má nastavení, že jo, takhle nějak. Tady dáte kopírovat, boom, kopírovat a kliknete na druhý sklad a tam dáte vložit. A máte druhý sklad se stejným nastavením jako ten první. Tady to funguje trošku jinak, vy kliknete na ten jeden sklad, dáte copy a teď vás to okamžitě hodí jakože do tvorby nového skladu. Takže vy si můžete vytvořit nový sklad. Podzim. Vy si můžete vytvořit nový sklad s tím stejným nastavením, jako má ten, který jste označili jako první. Takže to ale nefunguje. Jo? Protože tohle by mělo mít nastavené jenom jídlo a nějaký materiály. Ale má to všechno povolený. A já se obávám, jestli náhodou, protože já jsem takhle skopíroval... Já jsem takhle skopíroval tenhle sklad. Tenhle sklad jsem vytvořil tak, že jsem ho skopíroval z tohohle, dal jsem a pak ho teda, protože jsem zjistil, že to nefunguje, jak jsem to odklikal. Nechal jsem tam jenom to, co jsem potřeboval. Jenže tam furt zůstávají uložený ty věci, které tam být nemají a respektive tam nosejí nové věci.
Možná ten, počkej, možná tenhle původní sklad už je plný a oni nemají kam uskladňovat věci, tak to zoufale. Ne, ok, tady je místo furt. Dobrá, tak nic, tak nevím. Jo, ty sklady prostě ještě nejsou úplně v ideálním stavu, řekněme. Tak, to je jedna věc tady, tady uděláme druhou věc. Jsem říkal na streamu, že jsem si měl normálně asi dát tu míru milovnější, ten míru milovnější režim, pač mě bude bavit v téhle hře jako docela stavět víc než cokoliv jiného, než nějaký bojování a podobné věci. Jako to bojování asi tady může být dobrý, pak do budoucna třeba. Dobře udělaný, zpracovaný, ale možná bych měl zadat víc vaření asi. Máme 8 jídel, máme 6 kolonistů. By teoreticky by měl být v pohodě. Ale mít možnost prostě vypínat, zapínat ty nájezdy. Ty nájezdy tady zatím nejsou žádným hrozným množství. Ty nájezdy jsou tady v pohodě. Takže to je fajn. Máme nějaká zvířátka někde kolem. Máme jedno zvíře, Monty. Práže jako nikde nic. Potřebujeme dřevo určitě, že jo? 82 dřeva, hele, tady je. Pojď sem. Jsem zvědavej na tu zimu, no. Jsem zvědavej na tu zimu. To mě zajímá. Jsem... Zvířata tady asi zatím ještě ochočovat úplně nemůžete, ne? Nemůžete. No, možná jak který, že jo? Ale... Vidíme. Myslím, že to chystá. Já se musím pořádně podívat jednou na ten roadmap, co oni mají. Plánujou všechno. Tak, tohle mi tady postaví, já to zrychlím, krapánek. Construction failed, já ti dám failed, ty. Ale budeme potřebovat spoustu dřeva tady, spoustu dřeva. To nebudeme mít dřevo stejně, ale to je jedno. Tak. Máme nějaké opevnění. Problém zatím je, že mám málo lučišníků, takže to... Tady jsem zkoušel teda jenom podlahu. Už jsem neviděl, jak vypadá ta klacíková podlaha, tak jsem ji tady vyzkoušel a... Vypadá to jako borgská kostka. Budete asi milování. Tak, hele, výzkum. Výzkum máme dostupný. Paráda. Co máme dostupný? Jo, 15. Já potřebuji 20, ale. Brewing. Dáme brewing. Prve než tailoring. Jo, a mám já látky vůbec nějaký? Potřebuji... Totiž pěstuju len. Limestone, leather. Máme leather, můžeme šít kožený věci. No to ještě nesklidili, to možná ještě nesklidili. Za 22 hodin, ty kráso, ok. Budeme mít lnu, spousta. Dobrá, tady se nám to teda staví, to je krásný. Co dál? No tak vyzkoumáme ten... vyzkoumáme zatím to brewing. Unlock. A budeme dělat alkohol nějak a budeme chlastat. Protože to potřebujou evidentně. Tak, taková malá naše osada tady hezká. Tady hrajou vrchcáby. Ty se tady modlej. Můžeme tam ještě něco? Hele, tady máme nový... Jo, počkej, máme nový postele vlastně a nový židle. Jej. No vidíte to, tak to vám postavíme. Čím to dekonstrukt káčkem. Je, počkej, to je na příkaz. OK, tak nic, tak... Nebo jo, to udělejte, ale... Já vám postavím ty postele. Co to stojí? 40 dřeva, jaj. Já mi postavím takhle zatím. A tak to zatím zruš, ale. Dobře, on to dekonstruktne, ale nepostaví to, protože nebudeme mít dřevo, že máme 7 dřeva. To tam zatím necháme, ale do budoucna to stavte. Já jsem si teda přenastavil... přenastavil jsem si klávesové zkratky pro kácení na B. A pro sklízení na H. Protože tak jsem na to zvyklý z Rimworldu, tak to jsem si přinastavil. Dobrá, tady teda máme... Tady postavíme ty palisády kolem toho. No, hníje mi zelí ve skladu. Toho jídla máme strašně moc a není to kam dávat, no.
hnije to a kazí se to. Údajně, co potřebujete je, co musíme ještě udělat, že aby vám to tady jako fakt fungovalo, to podzemní skladiště, a ta teplota byla taková, jaká má jako bejt, že tady je aktuálně 8 stupňů, 8,8, tak musíte mít udělaný zdi z kamene, což budeme muset vytěžit, že jo. Musíme tam mít udělaný ten limestone. Musíme tam mít dveře a musíme tam mít podlahu nějak. Tak to nevím, jako jak to uděláme, ale budeme muset to nějak zvládnout. Tady asi možná ještě měl těžit. Čím se těží do prčic? Enkem. Hele, počkej, neudělali to. Ježi, oni to udělali docela chytře, co? Jsem tohle zmínil, tohle z toho. J, K, L, N, M. Jo, oni to udělali chytře. To jsou přesně, tohle bylo H, tohle bylo B, oni to měli prohozený. Ale to jsou přesně na klávesnici vedle sebe tlačítka. Teď mi to došlo. No já na co se rád dělat, já jsem si to přehodil podle Rimworldu. Oni to tady udělali chlapci v téhle hře logicky, ale hold, Rimworld byl první, tak se rád dělat. A to nevím, jak tady bude fungovat ten trám. No zkusíme, uvidíme, zbouráme to, maximálně to spadne všechno na hlavu. Ale jo, hele, sklízíme len, paráda, máme len. Kolik to je? 6 kousků. 50 kousků. Mě to dávají dohromady, jo, ok, to je krásný. A rovnou to sázej. No nevím, jestli je potřeba nutný už máme 256 mrkve, tyhle, co s tím budu dělat? Děláme mrkvový guláš. No, tak jo, hele, to je postavený, tady se nám dělají šutry, to je krásný, to mají hotový, že jo, nemají, ok, ještě jim tam zbývá, tady máme, máme dost toho kamene, musím vyrobit spoustu toho materiálu, protože až pak budeme dělat nějaký větší projekt, tak abych měl materiál na to stavět. Jako teďka třeba, že jo, nemáme dřevo, tak to je paráda, protože nás to brzdí a nemůžeme pokračovat ve výstavbě. No, takže jo. Budeme v tomhle pokračovat zase příště. Příště znamená na streamu. A to příště znamená v neděli, dneska. Jestli to video teda stihnu vydat dneska, hnedka. Takže... Jo. Going medieval. Je to sranda, je to dobrý. Chci to péči, chci to práci, ale je to dobrý. Už teď je to dobrý. Není to tak dobrý jako Rimworld. Je to o něco jiný než Rimworld, ale má to dobře nakročeno. A to dobře nakročeno. Myslím, že to bude fajn hra, až to bude jednou, buví kdy, ale jednou, až to bude dokončený, tak to bude fajn hra. Pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.